16. prosince se v Městském divadle Karlovy Vary uskutečnil koncert Jazzové Vánoce. V první části koncertu účinkovala kapela Swingdoes, která zahrála několik známých světových koled, a ve druhé části Big Band Gringos, který předvedl české a moravské barokní koledy v jazzové úpravě podle Milana Svobody a Milana Krajíce. Vánoční náladu potrhly i vtipné kostýmy a nápadité provedení koncertu. Nyní se již nenechte rušit při ukázce z koncertu.